Práce dvou výtvarnic, které se věnují volné tvorbě na bázi smaltovaných plechů a ukázku užitného umění vytvořeného touto technikou nabízí výstava v Uherskohradišťské redutě. Olina Francová je původně grafička, právě smalty však tvoří velkou část její umělecké tvorby. Už na vysoké škole v 5. ročníku jsem se setkala se smaltem na stáži ve smaltovně ve Fejdlantu nad Ostravicí a nějak mě okouzlo železo, vlastně ten proces, že to prochází tím ohněm a i to vlastně, že se to musí tvořit ve fabrice, že člověk přijde úplně do jiného prostředí a vlastně se setkává s těma lidma běžnýma, kteří tam pracují a to se mi natolik zalíbilo, že jsem vyměnila ty desky s těma grafickýma listama za nákladák, vlastně kam musím vždycky ty věci naložit. Inspirují vztahy mezi lidmi a cesty. Pro svou expozici v Redutě vybrala 8 prací s africkými tématy, ať už jsou to domorodci nebo šamani. To druhá výtvarnice Alexandra Horová si pro své náměty nešla tak daleko, za to zabrousila do intimnějších sfér. Vystavuje spodní prádlo, košilky a kalhotky ze smaltů. Za prvé se na tom dají pěkně studovat reakce lidí, kteří se na to přijdou podívat a i pro mě to znamená něco víc než jenom spodní prádlo. Skutečně si myslím, že to vyjadřuje i nějaké osobní postoje, pohnutky, náladu, spoustu dalších věcí. Práce se smaltem skutečně není jednoduchá, než se dostanete k tomu, že tu technologii trochu poznáte a ty věci vycházejí opravdu tak, jak mají, tak to jako vyžaduje nějaký čas a zkušenost. Zbytek vstupního prostoru Reduty nabízí pestrou podívanou na užitné smaltované plechy. Běžně používaná jsou označení domů nebo nejrůznějších částí měst a obcí. Mezi nejzajímavější exponáty bezesporu patří vesměs historické reklamní cedule. Ty se vyrábějí dodnes. Kvůli jejich vysoké ceně však většinou putují na export. Vypálení barevných tabulí je totiž velmi pracné. Smaltování se vlastně dělá takovým způsobem, že napřed se nanáší základní smalty, které zajistí přidržnost toho materiálu k plechu a potom se vytváří ty dekorace, to znamená, že se vytváří další krycí smalty, které vytváří ty motivy. Smaltované plechy se vypalují při teplotě kolem 840 stupňů. Tuto techniku ovládali lidé už ve starověku. Masově se však reklamní cedule začaly vyrábět na konci 19. století. Historii i současnost smaltů si můžete v Uherskohradišťské redutě připomenout do 4. února.